čau, s tou Joshua a dneska máme Minecraft s minihry Murder Mystery. A je to teda první díl. První video bylo moje intro a takové. Takže čekat. To trvá to. No, než to dohraju, tak to hodně trvá. Oši. Lomeno Murder Run. 6. Hey, come on. A fuck. Dělaj tady rychlíka. No, dělaj 3, 2, 1. Teď. 2, 1. 2. 1. Dělej. Tak. Ze začátku jsem vždycky to Innocent a potom se někdy vrah. V minulém díle se mi povedlo, že jsem byl vrah a dvakrát jsem byl lesa. A teď se mi to asi nestane, protože já teď budu zase civilista. Oh yeah. Oh yeah. Hele, oh yeah. Jsme na serveru. Dnes taky se hrál vraha. Murderino. Padl mi vrah. Tak to je super. Super. Tak, pěkně jsem to rozjela. Tak jsem vyhrál. Dobrý. Já to video se musím potom kouknout. Jsme 3 už na starté hra. A ten vrah se mi pořádně dneska rozjel. A to jsem nečekal, že budu tak rychle. Dneska mám šikovný ručičky. No když já už jsem na ten Minecraft zvyklý, jak si přesouvám tu jedničku na dvorku. Tak už to dávám. Ale prostě umím. Vezmu. A podívejte. Teď to je ten Blaze Rod je meč. Au já.
jestli jsem rychlej. To jsem musel nejdřív natrénovat, abyste byli tak dobří vrahové, že jo. Takže mě se hodně dařilo. Tak, tentokrát jsem si vylistl. Šmarja. Ušiši. Hej, co mi krnečko jde. Hop. To se nám fakt povedlo. A no. Já to asi budu nějak prodlužovat a můžu ukončit. Takže pokud se vám to líbilo, určitě zapojte like, určitě sdílení a já se vám učím a čau.